Dobrý večer. Hezký dobrý večer. Tak my bychom vám rádi představili 7 let naší tvorby spojené se setkáváním a někdy i utkáváním s místem, městem Hradec Králové. A to prostřednictvím uměleckých intervencí a kurátorských projektů ve veřejném prostoru. A právě tato tvorba a ta činnost v těchto dnech vrcholí přípravou inscenace Labyrint světa a Ráj srdce podle Jana Amose Komenského v divadle Drak. No a než byl pro tuto aktivitu, která je tak jako rozdrobená, má takovou tu podkůžní, ten podkůžní nádech, tak existovalo, nebo existuje stále Poco Animato. Co to je? Které vzniklo tak, že jsme ho založili s Luckou Bulisovou, tehdy dramaturgyní Klicperova divadla, a s Bárou Kratochvílovou z kapely 2. Chtěli jsme oživit kulturu v Hradci Králové a mysleli jsme si, že Poco a Poco Animato znamená více a více. No a ono to bylo vlastně méně a méně, ale více a více akcí, a tam na začátku jste viděli, toto je akce Vertex, chemické safari, které se uskutečnilo ještě předtím, než z Vertexu, z té fabriky se stalo to, co dneska vy tady znáte, městská knihovna. A více jsme přizývali lidí do těch akcí, vlastně náš okruh se zvětšoval. Přišla Martina Erbsová, Zdeněk Tesař a všechny vizuály, co vidíte, a nová média, měli na starosti Jindřich Pavlíček a Michal Kindernaj. S tím týmem v různých proměnách pracujeme dále. Další projekt, který jsme udělali, bylo Nábřeží vody, kde jsme chtěli trochu rozproudit zase stojatost někdy okruhů, gočárových kruhů, někdy pout. No, takže se to dělo jako takové sympózium, nebyl to žádný úplný pracovní workshop, ale takzvaný tvůrčí workshop, z kterého vlastně vzniklo to, co vzniklo, zážitková akce po vodě. Jestli si vzpomínáte, tady stála kdysi Čechie loď. Tak ta už tady není. Ta zmizela. Další, co můžete vidět, my jsme potom převzali a celkem rádi akci Open Air program Mezinárodního festivalu divadlo evropských regionů a začali jsme hledat místo, smysl, přizvali jsme architekty, přizvali jsme studenty, přizvali jsme odborníky na site specific a takhle vznikla vlastně stage z použitých pneumatik, protože jsme chtěli trochu reagovat na samozřejmě i situaci na velkém náměstí spojené s parkem a ze vším, a tady ta aktivita se ukázalo, že v Hradci Králové nic nevzbudila. No, byl to takový utopistický vlastně čin. Mysleli jsme si, že tím proměníme trošičku to parkoviště v park nebo nějakou. Ale kolem této scény chodili dál maminky z kočárky a fotili se, vášnivě se fotili svadební hosté, svadebčané. A tak přišel další projekt, kterým jsme naopak Open Plantáž chtěli ukázat zrníčka, chtěli ukázat přírodu, chtěli ukázat něco, co v Hradci se proklamuje, ale vlastně někde vevnitř chybí, někde péče, taková trochu jinak. Jako trošku jako se pokusit nejenom nadrobit, ale jako zapřičinit něco vlastně, aby ty semínka jako něco z nich vyrostlo. A začala Open Plantáž. Jo, tam už to roste. Rozrůstá. Teď zpomalíme. Ono to roste. Jo, teď je ten čas. No, teď. Stále to roste. Roste duch místa. No a to bylo strašně zajímavé, protože vlastně do toho open airu se dostala vlastně jakoby ta samotná fikce, nebo ten genius loci města. Město jako fenomén, který vlastně může přinášet různé zprávy. No a tady nás překvapilo, že já nevím, jestli to méně a méně nakonec je, nebo více a více. Tady to je, co jsme udělali za těch 7 let v činnosti toho občanského sdružení. A v podstatě další aktivitou a dalším, co se tady ozývá a Open Air pokračuje další mladá generace lidí pod vedením Martiny Erbsové v těch aktivitách dál. A samozřejmě tady je taková skrumáž těch idealistických předsevzetí a vášní, které se vlastně jak v těch akcích, tak v tom festivalu nebo v těch festivalech odehrály. A dá se říct, že ten festival je samozřejmě v rukách těch hradeckých lidí. Je více vlastně o tom, zda umějí číst mapu města. Toto je Hradec Králové. Tady vidíte Bílou věž uprostřed
ten rynek, to oko, možná to parkoviště. A vlastně to je staré město. Podobné, velmi podobné, vlastně, co chtěl Komenský sdělit vlastně před těma x lety. Dolu tady pod tím je stav vojenský, stav vládců, stav vášnivě duchovních, nahoře řemeslníků a tam je klicperák. Königrad. Vlastně Komenský totiž v Labirintu světa a ráje srdce nakreslil Hradec Králové, na to jsme přišli. A jsme úplně fascinováni, že ten Hradec Králové byl prototypem ty mentální mapy, že jsme zaujati teď. To je to samý totiž to. A proto jsme vás chtěli pozvat. Pozvat na tento projekt, o kterém my zatím tušíme, jak by mohl být. Ale bez vás, nebo ne, že bez nás, ale bez vás by ten projekt vlastně v Hradečáku jako neexistoval. Rozhodli jsme se, že ho omezíme i časově, že ten projekt poběží od 21. března jenom do 18. dubna. A chceme, aby poutníky v tom labirintu nejen Komenského, ale i právě toho města a místa jste byli vy a vy sami našli svůj ráj srdce společně. A my věříme tam za tou tváří toho Komenského, za tím QR kodem, samozřejmě, že je Komenský a že jsou tam tubky, ty pixely jako my. Děkuji vám za pozornost. Díky.